Čus lidi! Já vás vítám dalšího nového dílu. Ten minulý se nepovedl, protože byla vybitá baterie, tak jsme si vzali kameru tentokrát. Předtím jsme to natáčeli z mobilu a teď jdeme na to. Co mě zase biješ? Já tě zabiju meče. Jsem odvážný hrdina. Já se tak jenom potkám. Tu se tak. Pojď víc do toho, do hlubin. Jo, jdeme kopat tady hlubinu. A nemáme torčky, že? Už tak musíme najít ještě uhlíky. Nebo já je vyrobím. Ty vyrobíš torčky. Když tak nakopem to dřevo. Když nakopem to dřevo, co je tady tohle, tu kůru od stromu. Tak jo. Já jdu ale na ty kameně. Počkej, ty uděláš z toho uhlí, že? A jo. Ale musíme jich, ale uděláme spolu torčky, jako společný. Ale musíme mít hodně toho dřeva. Je jedno, že vyteče z toho voda. Vytekla voda, ale mi je to úplně jedno. Vesničan tam uvízlej. Tu si viděla ponožka kope. Hustý. A jak ty održí, že? Já si ještě vem dveře. Super, máme dveře. Co nabízíš? Dejve, ty tam máš tohle. Ty tam máš ty. Já vím. Zaber tomu, můžeme mít za 18 diamant. Teda emerald. Eme. Tak jo, tak to budu ničit teda hodně. Emerald. Krutý, ale za to nic nemůžeme. Rychle. 19, přesně. A který vesničák to je? Tady u mě. Kdyby to bylo jenom chleba. Ty pádo. Počkej, vyměníme si to. A já musím holou rukou. Tak. Děláčko. Dělej, to co vymění. Jo, mám emerald. Co mám novou? Emerald za to ať si... Můžeme mít miliardy emeraldů. Potřebujeme akorát ty sena. To ten nebude. Čekaj, tady věc a vesnic tam je. Já udělat tohle zatím. Hele, tady jsou další vesničany. Tak... No, tak ať si nakašle. No, počkej, 3... No, tak 3 emeraldy ani nemáme. 20 za jeden emerald. Ne. To je úplně blbý. To bych bral, ale ne, to je ten železný meč. Železný meč akorát upgradeovaný, takže nic, to si jen nakašle. Update? Jsi blbej, to musíš brát. No a co? Ale kdyby to byl diamond, to bych bral víc. Jedu ještě na ty kameně. A mám 30 dřeva. Tohle. Takže já jdu upést uhlíky, sakra, mám ty pece, že? Já nemám sprint. Počkej, tak je, kde si postavíme barák? Tady. A já mám 32 těch, můžeme si to zasadit do baráku. Co? Jo, super, počkej, že nemůžu vlastně běhat, že? Mám strašně méně jídla. Já jdu zabít toho grifra. Tu máš. Dobře ho zabil, ubrátí životy. Kde je ten zlatý? Zmizel. Ajaj. Enderman. Hej, Enderman. Já grifr. Ty jsi u vesnice, ty se máš. Já?
Jo, Tam tady bloudím. slime. Hej jo, konečně ráno. Že Tome, konečně ráno. Já skeletoni umírají. To je tvoje nejlepší věc, že skeletoni umírají, že jo? Jo. Aha, je skeleton. Jo, co, ale mě tak... Wow, jo, super. Už jsem úplně plnej. Já mám ještě vodu. No, já si musím znova vyrobit své věci. Do háje, jsme v háji. Si musíš vyrobit věci. Musíme se Tam mi nasekej nějaký dřevo. Ok, já mám hodně dřeva, pojď ke mně. Takže musíme si už udělat barák, fakt. No, ale jako zombie, dřevěný dveře, to není dobrý nápad. Jedině si prokopat džuzdu. Já vím, jak to udělat, já vím. To umím. Dave, kde jsi? No, tam, jak jsme bojovali. Co když tam bude Creeper? Aha, Creeper má blbej zrak ráno. Moc toho nevíš o Minecraftu. Ajaj, kdo mě zabil, sakra? Ha, a teď jsi bez věcí. Co? Proč tady pořád, jak to, že creeperové pořád buchujou? Ty vodo, mě buchl creeper. Mě asi taky. Ty jo, si mám krumpáč, sekírku a Rychle pro mikrofon. své věci, drahé. A nemůžu vyrobit si krumpáč, protože mi chybí dřevo. A můžu si ale vyrobit meč. A to taky udělám. Já jsem cipl vlastně tam, ajaj, já jsem... Jo. Já jsem ale ztratil ten emerald, protože mě zabili. Doje. No, tak je to v prčicích. Tak už. A kdyby to měl ty, tak bys taky zemřel. Ne, bys to taky ztratil. Já jsem si teďka své věci našel, tak to je dobrý. A máš ty houby? Musíme si udělat tu ty polívky. Mám. Já mám 4, ale já jdu. Já si někam udělat barák, fakt. Konečně mám meč. A konečně nemám jídlo bez houby si nedají jíst, co? Já jdu dělat barák. Kde je prase, kde je prase, kde je prase? Já jdu dělat fakt už barák. Ale já potřebuji nějaké jídlo. Teď záleží o mě, ne od toho baráku. Já mám jídlo, pojď ke mně, Ježíš, já mám milion. Než tam dojdu. Jo, ještě můžu trošku sprintovat. Ne. Už jdu se tady, tak mi hodí jídlo. Já mám mrkve. Si dej mrkve. Dobrý. Já jdu teďka bojovat a mám 2 meče. Jaký? Kamenný nebo Dřevěný, tak já jsem žádný kamenný neměl. Ne. Kráva. Pak udělám čestku, musíme. Tak, černá vlna, kde jsem boha. Já už nemám žádný krumpáč, jenom ten... Jídlo, dřevěný. jídlo, jídlo. Jídlo. O kůň. To víš, že tam je. Si ho jdu ochočit. Ale máš sedlo. Jak se získává sedlo? Tak to někde, jo. Jak se vyrábí? Počkej. Jak se podíváme. Já už ho mám ochočenýho. Ale jak se vyrábí sedlo, tak to bude husté.
To se nevyrábí. A jak se vyrábějí rakety? Rachejtle. Z papíru a toho třeba a další rachejtle, jo? Z toho a toho pak. Ne, rachetla. Co? To Jsou rachejtle. Doha, teďka nemůžu mít ochočenýho koně. Počkej, tak to sedlo tady možná Sorry, někde bude. koně. Co má rád kůň? Já nevím. Seno? Zkusíme to. Jo, kuď má, myslím se, no, ale to sedlo, to tady někde bude možná. Ne, nevím, takhle. Tak sedlo tady nikde není. Ale je tady ne, jo, tady máš tam lano. Malý pigi. Zabij, a ty jde zabij. Ne. Urodíme si farmu. Tak jo, dělej Trošku. ploty. Dostanu domů. Pojďte. Čekáme na to. Tak pojďte, prasátka. jdu Zavedu zabít vás do prasata, nového ale- bytečku. Tohle ne je tu. pravý hezký kůň. Jdeme, prasátka. Jak jste se mnou? Oj, prozatko, ty bočko, čutíku. Je 2 krávy a jenom pro mě. Da. Šmudliky, pudliky, da. To máš je divný a to každý ví. Řeknu vám jednu věc, ty prasata jsou postižení. Počkej tady. Jo. A ty jsi tam. Protože budu nahnat prasátka sem. Dovnitř. Tak něco, dáme to takhle. Prasátka, pojďte ke mně. Vždycky prasátko. Tak pojďte ke mně. Pojďte ke mně, prasátka. Pojďte ke mně, prasata. No vidíte to, že to jde. Teďka už mám i přilbu, víš, jaký? Jo, já jsem myslím dostal. Kde mám tu přilbu, kurňa? Tady. Už mám i přilbu. Takže, my se s vámi loučíme. Takže příští díl natočíme v úterý, takže čau.